went a little like this. And Ahoj, anebo dobrý den, vítám vás u našeho cyklisticko-turistického pořadu, který tentokrát zavítal na Chomutovsko. Dneska propojím dvě zajímavá města a jednu zajímavou obec, všechno podél řeky Ohře, startuju v Klášterci nad Ohří na Kyselce, kde mají výbornou minerální vodu Evženku. Tak si jdem ochutnat a pak vyrazíme na kolo. A začínáme ve městě porcelánu, tedy v Klášterci nad Ohří. Historie tohoto nádherného města se začala psát v roce 1352. Najdete tu malé lázně, které vznikly díky minerálnímu pramenu Evženie. Ten objevili v roce 1883. Dominantou náměstí je barokní kostel Nejsvětější Trojice z roku 1670. V jeho prostorách je umístěna hrobka rodu Tůnů, tedy zakladatelů místní porcelánky. Ve středu náměstí pak nepřehlédnete barokní sloup Nejsvětější Trojice a budovu radnice z roku 1604. Na náměstí také najdete měšťanské domy z 18. a 19. století. Město Klášterec nad Ohří bylo v roce 1992 vyhlášené městskou památkovou zónou. Stojíme u dominanty Klášterce nad Ohří, u místního zámku. Ten kulturně žije, pane starosto? No tak určitě. Náš klášterecký zámek má několik okruhů. Taková hlavní expozice je Muzeum porcelánu, ale je tady i expozice pro děti, pohádková země. Je tady možnost zhlédnout i minerály, které se nachází z píských nalezišť. On vůbec Klášterec nad Ohří je město turistice zaslíbené? Tak určitě nejenom zámek, ale samozřejmě je tady, stojíme uprostřed zámeckého parku, který zakládal Josef Oswald Thun, a ten je známý svými letitými dřevinami a vzácnými stromy. Zakládal zde taktéž sedm bolestí Panny Marie, což je sedm výklenků, sedm kaplí. Jinak máte tady řeku, takže vodáci, ale i lyžaři. Ano, nejenom vodáci, kteří k nám přijíždí po řece Ohři, na tento zámecký park navazuje park Lázeňský, je zde půjčovna loděk, půjčovna kol, půjčovna koloběžek, a co se týče zimy, tak určitě si můžou lyžaři zaližovat na našem ski areálu Alšovka. Tak sem přijďte na lyže, ale my teď pojedeme na kolech, ale v první řadě bych se podíval do zámku. Tak pojďme na to. Ještě doplním, že za hezkého počasí láká k návštěvě místních i turistů klášterecký akvapark, který nabízí mimo jiné bazény, divokou vodu i tobogány, dále výřivku a skokanskou věž a samozřejmě sportoviště a občerstvení. A my už míříme směr Kadaň. Královské město Kadaň, neboli historická perla na Ohři, se může pochlubit hned několika nej. K tomu prvnímu, které je nejstarším poutním místem, už mířím s panem starostou. Parádní cyklostezkou jsme dorazili z Klášterce nad Ohří až do Kadaně, přijeli jsme na nábřeží Maxi Psafíka a vy jste mě teď vytáhl do kopečka trošku kousek nějakých 200 metrů. Kde to jsem? No, jste teďka se mnou ve františkánském klášteře v jeho zahradách.
Františkácký klášter tady byl založen už v 15. století. Je to velmi významná národní kulturní památka. Je to tady moc pěkný, dokonce jste říkal, že tady děláte i svatby. Ano, tady vzadu, když má někdo zájem, tam u toho vodotrysku, tak samozřejmě rádi odáme, kdo si bude přát. Kadaň, královské město, určitě turisticky atraktivní lokalita, tak co tady všechno je k vidění pro turisty? Tak zejména se pyšníme památkami, že určitě se rádi lidi podívají na nejužší uličku v Kadani, takzvanou Katovu uličku, nebo se můžou podívat na krásný výhled ze věže, městské věže, z radniční, anebo taky na hrad, kde máme muzeum. Zázemí pro turisty a cyklisty? Zázemí pro turisty a cyklisty je široké, kromě různých muzejních věcí jsou tady i hospůdky, různá posuzení, jak venku, tak vevnitř, takže nikdo se nemusí bát a případně, když nemá kolo, máme zde půjčovnu na kolo, může si ji půjčit. To je úplně výborný. My potom z Kadaně máme namířeno směr Rokle. Kudy pojedeme, pane starosto? Pojedete stále podél Ohře podle cyklostezky, do Rokle jsme cyklostezku vybudovali. Takhle nejdřív se podíváme do Kadaně a konkrétně do té Katovy uličky. A právě Katova ulička je v knize českých rekordů zapsaná jako nejužší ulice. Dlouhá je 51 metrů a v nejužším místě měří pouhých 66 cm. Dalším kadaňským nej je nejdelší zachovalé opevnění v Čechách s Mikulovskou branou. A za mě poslední nej Kadaně, tedy nejkrásnější náměstí v severních Čechách, no koukněte sami. A my už míříme zpět k nábřeží, kde za hezkého počasí můžete navštívit Zajčí převis, tedy půjčovnu lodiček, šlapadel a dalších plavidel. Nás už čeká poslední část výletu, který nás zaveze do již zmíněné obce Rokle. Historie obce Rokle se začala psát v roce 1368 a až do roku 1850 byla součástí Kadaně. Dominantou obce je kostel svatého Vavřince, ve kterém se pořádají pravidelně bohoslužby i tematické akce. V Rokli najdete také klasicistní zámek, který je chráněnou kulturní památkou. Tak my jsme cestou z Kadaně po cyklostezce vystoupali do místní části Želina, obce Rokle, a tam jsme viděli nějaký kostel. A tam byla dneska nějaká akce. Co to bylo? Ano, ta akce byla v kostele svatého Vavřince. Byla to akce Pochod bílých panen. Byla to akce pro malé holčičky, které se v Kadani na náměstí seskupily. Tam si udělali čepečky, udělali si svoje oblečeníčko a došli vlastně pěšky, kde je cyklostezka, tak s kratkou, do Želinského kostelíka, kde na ně čekala velká bílá paní, ta jim dávala otázky, jak je vidět v tom kostelíku. A protože jsme spolek přátel Želinského kostela ve spolupráci s obcí, tak pořádáme svatovavřinecké léto a máme vlastně každý víkend nějakou akci. Takže těch akcí v tom kostele bude velká spousta. Ano, ano, vlastně celý léto a vyvrcholením celého toho léta bude akce 10. srpna, kdy má svátek svatý Vavřinec. A tam bude velká mše, no a občerstvení pro občany. No super, vy s tím máte do budoucna i velký plán, nějaká dokonce sbírka na ten kostel. Ano, rádi bychom, nebo takhle, potřebujeme samozřejmě finance, protože bychom rádi udělali podlahu, aby v tom kostele nebyl ten prach, jak jste viděli.
Tak my jsme dojeli na kole vlastně až sem do autokempu Hradec u Kadaně. To ale není jediný autokemp, ještě tady jeden vedle. Mimochodem cestou jsme míjeli nějaký zámeček, restauraci, všiml jsem si dobře? Ano, ano, to je zámeček, byl to dřív panský dům, je z 18. století. Dřív ho měli JZD a potom ho obec odkoupila, zrekonstruovala a je to vlastně slouží to jako penzion s ubytováním, s občerstvením a na pronájmy, třeba na svatby, na různé akce se pronajímá. Ještě mi řekněte, paní starostko, jaký tam máte pivo? Dobrý? Máme tam Žateckou 11, dobrou. No tak to si myslím, že stojí za to se tam vypravit. Za náma je cyklotrasa z Klášterce na Toří přes Kadaň. Skončili jsme v Rokli a vy pokud sem chcete dorazit, tak samozřejmě inspirací bude tohle video a blížší informace hledejte na těchto webových stránkách.